Pojďme se podívat do další části JavaScriptu a nyní bychom si probrali určité detaily k věcem, které už jsme brali, respektive už jsme se o nich zmiňovali, ale většinou tak nějak, řekněme, letmo. Takže pojďme na to. První se budeme zabývat takzvanou šipkovou notací. Ona je velice používaná, tak aby jsme to pořádně rozuměli, i když jsme se té šipkové notace, oni už zmiňovali v některých těch předcházejících videích, tak nyní se na ní podíváme trošku hloubš a hlavně si ji pořádně procvičíme. Takže jdeme na to. O co vlastně jde? Možná víte, když jsme psali funkce, tak my jsme většinou používali vždycky takový ten klasický zápis. Vy vlastně funkce, když zapisujete, tak je můžete zapsat, řekněme, dlouhým způsobem anebo kratším způsobem. Pojďme se na to podívat. Uděláme si konstantu, jak bychom mohli napsat let, a dejme tomu, že budeme tvořit funkci, která bude vždycky vyhazovat číslo na druhou. To znamená, do té funkce pošlu 5 a ono to vyhodí 25, pošlu 4 a ono to vyhodí 16. Takže ji nazveme jako square. A kdybychom to chtěli napsat klasickým způsobem, tak prostě napíšeme function num jako number, že do toho budeme posílat prostě nějaké číslo a řekneme, hele, vrať nám to číslo krát to číslo, že jo. Takže když tady pošlu 5, tak aby mi to tady vyhodilo 5 krát 5, takže 25. Pojďme se podívat, jestli ta funkce, kterou jsme si pojmenovali square, funguje. To znamená, když to budu chtít vypsat do konzole, tak musím nejdřív napsat konzol log. A teďkon tu funkci zavoláme, takže dáme square a já tam hodím 5. A vidíte, že mi to skutečně vypsalo 25. OK. Takže asi nám to, předpokládejme, funguje. Takže pojďme ještě něco tam hodit, třeba 4. A vyhodí nám to 16, 4 a 4 je 16. OK, takže evidentně nám to funguje, což je super. Teď ale jde o to, že tenhle ten zápis je dlouhý. My ho můžeme zkrátit, pokud byste tedy chtěli. Pochopitelně to můžeme pořád zapisovat takhle, ale můžeme to zapsat i kratším způsobem. Takže, a ještě tak udělám to, nebo takhle, já to udělám tak, že já si to skopíruju a tohle zakomentuju a hodím si to sem. No a teď jde o to, jak to můžeme zkrátit. Můžete to zkrátit tak, že tadyhle odpálíte to function, takhle to smažete a tady uděláte šipku. A vidíte, že když jsme tohleto zapsali, tak pořád nám to vrací 25 a 16, jinak řečeno to vlastně znamená, že tohleto, tenhle ten zápis je úplně stejný jako tenhle ten zakomentovaný zápis nahoře. Prostě dělá to samý. Mohlo by být jako diskutabilní, jestli je to opravdu kratší, protože vy jste smazali function a něco jste tam zase na druhou stranu přidali, jak jste říkáte, no tak to moc jako krátký není, ne? To jako není moc velký ustanění. No jde o to, že vy to můžete ještě zkrátit. Tohleto se moc často nepoužívá, protože to můžete, jak jsem říkal, ještě víc zkrátit a to znamená, že vy to můžete zkrátit tak, že tady vymažete tyhle ty závorky, ty tam být nemusí a jakmile vy něco napíšete do té funkce, tak ono to automaticky předpokládá, že je to return. To znamená, že to return můžete dát pryč. No a jakmile ho dáte pryč, tak už je zbytečný to psát na dva řádky, protože to jednodušeji zapíšeme takhle. Zmá, když tohle to zakomentuju, tak pořád by nám to mělo vyhazovat 25 a 16. To znamená jednoduchou věc, že tohleto je stejný zápis jako tenhle a je to stejný zápis jako tenhle. Zmá, tyhle ty tři věci jsou rovnocenný. Akorát s tím rozdílem, že tenhle ten zápis je kratší. Často se lidem tenhle ten zápis moc nelíbí, protože on je hůř čitelný, hlavně ze začátku, ale když se na něj zvyknete, tak opravdu se potom vám bude s ním mnohem líp pracovat. Zase, ale můžete se rozhodnout sami, buď budete používat tenhle zápis, nebo třeba tenhle zápis. Většinou tenhle prostředí se moc nepoužívá, protože to je něco mezi. Tak, pojďme si to tedy vyzkoušet. Tak, máme tady, napište, asi to možná takhle jenom trošku upravím. Tak, napište šipkovou notaci pro funkci součtu dvou čísel. Pozor na to, už tam není jedno číslo, že nebudeme sčítat třeba 5 a 5 nebo 4 a 4, ale budou to dvě různá čísla. A potom máme napsat šipkovou notaci pro funkci rozdílu dvou čísel. Můžete se dívat tady na ten vzor, podle toho napsat tu jedničku a potom můžete jít a takhle si to zajet a zkusit sami napsat tu dvojku, jestli si to budete pamatovat. Takže pojďme na to. Zase můžete zkusit sami, můžete stopnout video a pak se podívat. Nechám na vás, jestli chcete procvičovat se mnou nebo ne. Takže jdeme na to. Můžeme si napsat konstantu nebo let, napíšeme. Tak já si dám, já se pojmenuji jako sum, jako suma. Takže my víme, že do té funkce, tady se to jmenovalo square, tady se to jmenuje sum, pošleme teď dvě čísla, nejenom num, tak já tomu dám
num 1, čárka num 2. No a teď vidíme, že tady je šipka, takže ji sem taky napíšem. A teď jde jenom o to, co s těmi čísly chceme udělat. Tady jsme je násobili, no a my tady je chceme sečíst. Takže num 1 plus num 2. OK. To je fajn. Pojďme se podívat, jestli nám to funguje. To znamená, napíšeme si console log a sum a pošleme do toho dvě čísla, třeba 5 a 8. No víte, vyhodilo nám to 13. To je super, že evidentně to funguje. Když do toho pošlu další dvě čísla, třeba 10 a 2, tak nám to vyhodí 12. Takže nám to skutečně funguje. Super. Takže jedničku bychom měli. A pojďme teď na dvojku. Takže pojďme zkusit. Můžete zkusit bez dívání. Je to rozdíl dvou čísel. Tak já napíšu jako difference, jako rozdíl. Když ono asi v angličtině potom má jiný slovo, ale to je jedno. A napíšem si to takhle. No a v podstatě je to úplně to samý, že jo? Jenom tady napíšete num 1 minus num 2. OK, boom. Takže console log a dáme si div a napíšeme si třeba 5 a 4. Takže 5 minus 4 je skutečně 1. Super. No a teď si dáme třeba, nevím, 10 a 12. Takže 10 minus 12 je minus 2. Super. Takže nám to funguje. Takže tady vidíte, že ta šipková notace může být opravdu kratší. Jak říkám, hodně lidí si jakoby zůstává tady u toho zápisu. Je to z toho důvodu, že prostě tohleto se jim jakoby hůř čte, ale když tomu dáte šanci a budete s tím chvíli psát, tak uvidíte, že potom se vám to bude číst daleko rychleji. A tahle šipková notace se taky často používá v různých návodech a manuálech, tak je dobrý minimálně to znát, ale zkuste to třeba chvíli používat a uvidíte, jestli vám to přijde vhod. Takže se uvidíme u následujícího videa.